Dnes se podíváme na to, co je vlastně cílem aktivity a co vše rozvíjíme u aktivity Učíme se číst rovnice. Cílem této aktivity je pochopení a porozumění, že matematika a matematický zápis je vlastně jenom zkrácený zápis toho, co nás běžně potkává v životě a potřebujeme. Je to běžná nějaká situace a my jsme ji zkráceně matematicky zapsali. Máte všechno uvedené v té metodice, u té aktivity a důležité je, že žáci si uvědomují, že matematika často pouze opravdu zapisuje jenom informace úspornějším způsobem. V rovnici se skrývá tedy nějaká informace o nějaké situaci a o ceně, hmotnosti, délce nebo jiném vztahu, ale důležitým a významným uvědoměním je, že v jedné rovnici nemůžeme sčítat nebo porovnávat veličiny různých typů, například cenu a hmotnost. Nedávalo by to smysl. Ale když bychom řekli třeba dětem, že nemůžeme porovnávat takhle veličiny různé, nejsem si jistá, že pochopí, o čem mluvíme, protože veličina je pro ně velmi abstraktní pojem. Takže spíše můžeme říct, že rovnice musí porovnávat stejný typ věcí, cena, cena, jo, nebo hmotnost, hmotnost, nebo já nevím, objem, objem. Ale abychom nemohli sčítat nebo porovnávat cenu, délku, hmotnost dohromady v jedné té rovnici. S tím se pak třeba i setkávají samozřejmě ve slovních úlohách, kdy už budou dávat třeba dohromady soustavu dvou rovnic o dvou neznámých, tak aby věděli, že jedna rovnice je třeba o ceně a druhá rovnice je o počtu kusů. Jo, takže aby věděli, že, nebo o hmotnosti, jo, to je jedno, ale aby věděli, že v rámci jedné rovnice zachováváme tu jednu veličinu, nicméně ten pojem veličina je pro ně velmi abstraktní, takže spíše stejný typ věcí, jo, asi to pochopí mnohem lépe než veličiny. Tak, mám tady napsaný, obě strany rovnice musí mluvit o stejné vlastnosti. Tak, když ještě se podíváme dál, co všechno rozvíjíme, tak tato aktivita rozvíjí zejména vlastně jako pochopení a porozumění tomu matematickému zkrácenému zápisu. A hlavně schopnost převádět informace mezi jazykem, matematikou a zpátky, jo, a taky ale logicko-matematickou gramotnost. Když se podíváme do RVP, tak i kdybychom se nedívali do RVP, tak vlastně tady budeme učit nějaký odhad. Jo, odhad, jestli je to reálný, jestli to, co my napíšeme zkráceně, jestli odpovídá té větičce. Rozvíjíme také kreativitu, protože tady ta aktivita je kreativní, takže budou děti vymýšlet různé větičky, některé budou dávat smysl, budou odpovídat té rovnici, některé ne. Od toho tam budete vy, abyste je usměrnili, jestli ano, anebo jestli ne. Další, co rozvíjíme, je uvědomění, že pod neznámou se neskrývá, já nevím, že bude k jako kočka, ale že to bude nějaká hodnota té kočky, že třeba něco snědla, něco vypila, nebo něco váží, něco měří a tak dál. Takže není to k jako jenom kočka, ale nějaká její vlastnost, hodnota, cena, hmotnost a tak dále. Tak, co rozvíjíme dál? Rozvíjíme také komunikační a sociální dovednosti, protože pokud použijete tu aktivitu tak, jak doporučuji, tak vlastně spolu ty žáci budou komunikovat. Můžou komunikovat ve dvojicích, kdy budou vymýšlet ty větičky nebo ve skupinkách, anebo i klidně jako jednotlivci, ale budete komunikovat jako celá třída, protože budete tam házet ty nápady společně a rozproudíte tak tu komunikaci ve třídě. Tak, žáci, pokud tam třeba nabídnou nějakou větičku, která vám třeba není úplně jasná, tak nechte děti vysvětlit své myšlenky. Je to důležité, aby uměli popsat to, o čem oni přemýšlí a jak přemýšlí, a na vás je pak zhodnotit, jestli to odpovídá té rovnici nebo neodpovídá, a zkusit je nasměrovat, jak by to mohlo být třeba lépe, aby to odpovídalo, jestli to dává smysl nebo ne. Spolupracují také při hledání různých možností, jak může být ta rovnice interpretována, protože těch výsledků, těch možností je tam hromada. Jo. Máte na konci uvedený vždycky třeba, myslím, že 3 až 6 návrhů u každé rovnice,
jak to můžou být a snažila jsem se i tam dát takové nestandardní, abyste nemuseli vymýšlet, protože musím říct, že to dalo docela zabrat. I jsem si pomáhala s umělou inteligencí, ale umělá inteligence v tomto nebyla vůbec kreativní a ještě vymyslela hlouposti, takže si myslím, že děti na vás nebo vás překvapí, že dětem to půjde lépe než umělé inteligenci. Tak, co zároveň taky rozvíjíme. Rozvíjíme klíčové kompetence. Je to vlastně, toto je kompetenční učení, rozvíjíme kompetence k řešení problému, protože vlastně rovnice považujeme za nějaký problém a budeme mít nějakou situaci v běžném životě a my ji budeme umět zapsat matematicky a díky tomu i pak vypočítat. Pak komunikační kompetence k podnikavosti a dál. Co dále taky rozvíjíme? Rozvíjíme logicko-matematickou, ale i čtenářskou a pisatelskou gramotnost, kde se vám tohle v matematice podaří, že rozvíjíte tolik kompetencí a ještě obě gramotnosti. Tak, co je významným objevem? Objevem významným je, že to dané písmenko, ta neznámá, já ji taky říkám tajenka, hádanka, představuje tu hodnotu. O tom už jsem mluvila, nějakou hodnotu určitých předmětů. A také, že tyto předměty musí mít v rovnici hodnotu stejnou, i když by to v reálném světě mohlo být jinak. Mám tam třeba, že 3p se rovná 60 a mám tam, že třeba 3 pomeranče no, stojí 60 korun, to by šlo, to by bylo, že jsou 3 stejné pomeranče, tak každý stojí 20 korunů, ale pak tam mám, myslím, že třeba 3 psy váží 60 kilo, nebo 3 psy snědly 60 granulek. No a v tu chvíli ale bychom museli, třeba 3 psy váží 60 kilo, tak tam si pak z toho je dobrý si uvědomit, jestli to přesně odpovídá té realitě. Jestli je jedno, jací ti psi jsou, nebo teda musí být 3 stejní psy. Samozřejmě musí být 3 stejní psy, musí sníst stejné množství těch granulek a tak dále. Takže to je velké uvědomění, že tady v té rovnici my máme pod jednou neznámou hádanku, tajenku, která má vlastně stejnou hodnotu. Jo? Takže jeden pes odpovídá těm 20 granulkám nebo 20 kilogramům a tak dál. I když by, je to takové zjednodušení pro tu matematiku. Super uvědomění s dětmi, je dobrý to rozvíst a když to někdo tam super navrhne nebo pomocí nějakých návodných otázek, je dobrý se k tomuhle tomu dostat. Tak, no, všechno tohle, co jsem vám teďka tady ukázala, tak vlastně tahle aktivita učíme se číst rovnice, má široké použití. Můžete ji použít opravdu na 1 hodinku, anebo třeba taky na 6 hodin. Záleží, jak si vyberete ty aktivity, které s nimi budete dělat. Jestli to budete dělat ve dvojicích, v jednotlivcích nebo ve skupinkách. Tím právě, jestli máte rychlejší třídu nebo pomalejší třídu, znáte je vy, jak to si uspořádáte časově. To opravdu nechám na vás. Metodicky tady máte hodně návrhů, jak s tím můžete pracovat, ale samozřejmě všechno záleží na vás. Vy víte, jaké máte děti, jak jim to půjde, na co si máte u nich třeba dát pozor a tak dále. Tak to je vše, já děkuji a uvidíme se u dalšího videa, kde si ukážeme, jak s rovnicemi i pracovat a ukážu vám perfektní tip na úpravy rovnic a bude to úplně něco jiného než psaní za lomítko nebo přehazování přes rovná se a ukážu vám, jak to dětem dává mnohem větší smysl. Díky moc, zdraví vás Káťa z Děti a svět.